Dobrý den, milí diváci. V rámci dnešního krajského fóra si budeme povídat s radní pro oblast sociálních věcí paní Taťánou Valentovou Nersesian. Dobrý den. Dobrý den a dobrý den všem divákům v tento volný den. Paní radní, možná bychom mohli začít u poskytovatelů sociálních služeb. Co je čeká v rámci financování v příštím roce? Mají se třeba bát nedostatku peněz? Tak já už předpokládám, že to spíš očekávají, než že by se výrazně obávali, a opravdu asi žádná výrazná změna po té řadě let, kdy každoročně museli bojovat o další dofinancování, nenastane, protože podle toho, jak se vyvíjí návrh rozpočtu nebo rozpočtové provizorium, uvidíme, tak vypadá, že začneme v rámci republiky na 6 miliardách, což je o 0,5 miliardy méně, než kolik bylo během celého roku 2013 poskytnuto dotací. Takže je jasné, že bude peněz málo a že nezbude, než usilovat o další vlnu dofinancování. A zapojujete se třeba do evropských projektů, mohou pomoct i oblasti sociálních služeb? Určitě v rámci evropských fondů čerpáme peníze na několik projektů, pomáhají nám v oblasti vzdělávání. Momentálně realizujeme takové dva významné projekty. Jeden je zaměřený na zvýšení kvality sociálních služeb pro osoby se zdravotním postižením. Od tohoto projektu si slibujeme, že zmapujeme potřeby těchto osob, které jsou umístěny nebo žijí v našich domovech pro osoby se zdravotním postižením, a pokusíme se nastavit, nebo výsledkem, výstupem toho projektu by mělo být nastavení nového systému poskytování služeb, které budou individuální, šité na míru, odpovídat těm potřebám jednotlivých uživatelů. Takže toto je jeden projekt, a další projekt, který realizujeme, je projekt, jmenuje se Edukací ke kvalitě, a je zaměřený na rozvoj sociální práce na obcích. To je zejména práce s rodinama ohrožených dětí nebo přímo s ohroženýma dětma. Jsou to komunikace, dialogy, práce s rodinou, ale část projektu se také věnuje pracovníkům v domovech pro seniory, a tady je zejména zaměření třeba na provázení umírajících, práce taky s rodinnými příslušníky a podobně. Takže ano, evropské peníze jsou určitě potřebné. Takže vy jste také jmenovala některé konkrétní projekty, a co třeba chystáte pro seniory, nebo jaké aktivity vlastně v průběhu let Zlínský kraj přichystá pro seniory a přichystal? Co se týče seniorů, myslím si, že Zlínský kraj se snaží zpestřovat, zpříjemňovat život seniorů, a teď myslím nejenom skupinu, která už využívá sociálních služeb, to znamená, že má nějakou míru závislosti na péči, ale i těch aktivních seniorů. Takže v nedávné době Zlínský kraj organizoval ve spolupráci s Palackého univerzitou v Olomouci program pro seniory, který byl zaměřený zejména na nekalé obchodní praktiky. Musím říct, že vyvolal vlnu zájmu a diskuze. Účastná byla i psycholožka, která se spolupodílela na scénáři k filmu Šmejdi. A co jsme nejčastěji probírali, jak je to možné, že seniori, přestože už jsou dávno varováni, v médiích proběhla řada článků, filmů a podobně, hovoří se na besedách, letáčcích, jsou varováni třeba policií a podobně, přesto se stává, že opakovaně nalítnou těmto takzvaným šmejdům. A byla řeč právě z toho psychologického hlediska. Myslím si, že teďka směrem k vánočnímu času je to aktuální, že seniori prostě často jenom hledají náplň volného času, chtějí utéct samotě, potřebují lidi, a proto se dostávají i do těchto rizikových akcí. Takže si myslím, že to je taky takový apel na rodiny, aby nenechávali seniory samotné. A vy mluvíte právě o tom volném času, nebo o tom, jak by ho seniori měli trávit, tak v čem jim pomáhá třeba Zlínský kraj? Jaké máte další akce? Máme řadu akcí, máme akce zaměřené pro právě obyvatele domovů, jako třeba teď proběhl 9. ročník takzvaných barev života, kde si samotní obyvatele připravují programy, prezentují. Teď jsme dokonce i začali s novým scénářem soutěže jednotlivců seniorů v recitaci, zpěvu, scénkách, básních, podobně, a vítěz postoupí do mezikrajského kola, které se zřejmě odehraje v příštím roce v Poděbradech.
No a například pro aktivní seniory, kteří nevyužívají sociálních služeb, jsme nedávno zorganizovali například seminář pro univerzitu třetího věku při Univerzitě Tomáše Bati. V zasedací síni zastupitelstva se sešlo asi 70 posluchačů, studentek a studentů této univerzity a povídali jsme si o kompetencích Zlínského kraje, krajského úřadu, o kompetencích obcí, aby se vyznali, co je samospráva, státní správa, veřejná správa jako celek. A potom jsme se bavili zejména právě o sociální oblasti, o oblasti sociálních služeb a právě aktivit, které nabízíme seniorům, včetně sociálního fondu, což je podpora právě pro různé seniorské organizace z rozpočtu Zlínského kraje. A možná, když se bavíme o tom rozpočtu ještě krátce, jestli bychom se mohli vrátit k té úvodní otázce, čím třeba kraj se bude snažit pokrýt, dejme tomu, ten půlmiliardový schodek nebo vlastně ten nedostatek peněz? Já si myslím, že hlavní úloha kraje je spolu s poskytovateli se snažit o další kolo dofinancování z Ministerstva práce a sociálních věcí, protože to je kompetentní k financování sociálních služeb, protože peníze na financování nikdy nepředalo krajům. Tento proces je nastavený, má proběhnout, ale zdá se, že ministerstvo i nadále brání přechodu financování na kraje, takže i nad tímhle visí velký otazník, mělo by od roku 2015 přejít na kraje. Ale jinak v rozpočtu máme připraveno 10 milionů pro poskytovatele z řad neziskových organizací a samozřejmě budeme muset počítat s dofinancováním i našich příspěvkových organizací. Milí diváci, mým hostem ve studiu byla radní pro oblast sociálních věcí paní Taťána Valentová-Nersesian. Díky za váš čas. Děkuji za pozvání a krásný den. Vám, vážení diváci, děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou příště.